Nad jeho povrchem se vzedmulo mohutné kupovité mračno, širší než země a vysoké 250 kilometrů. V jeho zářivě bílých oblacích kvílí vítr pohybující se rychlostí téměř 600 km za hodinu. Hluboko v oblacích šlehají zářící modré blesky. Každý je 10x silnější než blesky na Zemi. Z tohoto kupovitého mračna se táhnou mraky do vzdálenosti přes 100 000 km. Zatímco bouře zuří déle než 6 měsíců. Co způsobuje, že tyto obrovské bouře propuknou zdánlivě z ničeho? A jaká tajemství mohou odhalit o vnitřní struktuře Saturnu? Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.